Když se nám nedovolala, tak to vzkázala podáště, tak vám to hodně vyříkli. No, ona vyřídila. No dobře, tak je to moje vina, já to beru na sebe. Stačí to jako omluva? Aspoň nám nenasadila panovi, pane profesore. To je dneska vzácno. No právě. Já náhodou Elišku chápu, že tam zůstala. Člověk se musí pro něco zapálit a v krematóriu už je pozdě. Kam nosíte všechny ty odeštěné věci? To je dáváte na charitu, nebo to vypadá, že byste ji opravdu pochovávali? Potřebuju vyklidit její pokoj. Bude příštího půl roku blbnout někde v Tibetu, tak já se musím ekonomicky zajistit. No já, děvče, nevím, jak vydržíš tady sama s cizím člověkem. Hledá si podnájemníka. No, nevíte o někom náhodou? O někom slušným, nevím. Já už pojedu tady v tom sexistickým minikapitalismu. Člověk žádnou útěchu nenajde. Kdo ví, jestli jste mi řekli všechno. Naschledanou. Jo, naschledanou. Já myslím, že to bude rychlý. Ani se rád nemusím. Co to je? Klíče, poznáš, ne? A proč? Protože už tady nebydlí. Ale to přece nikdo neví. A nesmí vědět. Promiň, ale tahle manželská komedie už mě vážně nebaví. A proč to takhle všechno hrotíš? Ty někoho máš, viď? Jsem blázen. Jednou mi to bohatě stačilo, ahoj. Tak proč mi takhle ponižuješ? Co pak se dost nesnažím? Snažíš se, až moc. A zbytečně. Doktor Vaněček je skvělý šéf. A já jsem vděčná, že mě na to město přijel.